Čau, já jsem Denny a vítám tě u dalšího videa. Je to už nějaká doba, co další video nevyšlo, za to se vážně omlouvám. Důvodů je hned několik, tím nejdůležitějším a největším důvodem je to, že jsem pracoval na Defestu. Jo, moment, ty nevíš, co je Defest? Až vyjde další video, tak se na něj podívej, tam to trošku vysvětlím. Nicméně, teď jsme na cestě do Litoměřic, jedu tam dělat technical support, zapojit nějaká zařízení, chytrou domácnost a tak dál. Odpoledne, respektive večer, máme tady s klukama z naší party můj vánoční večírek, už povánoční už, takže se ještě mrkneme tam. V průběhu tohle videa ti ještě přinesu nějaký zajímavý informace, protože příští rok 2020, bude fakt nabouchaný. Jdeme se vydat na cestu, protože nějakou chvilku potrvá. Musím uznat, že po ránu je pěkná kosička, minus 5 stupňů. Nicméně tady tu lávku nám konečně spravili takovým způsobem, že i v zimě se po ní dá chodit a člověk jen tak neuklouzne. Jeden billboard lákající na dva muzikály. Krysař od Landy a Kultovní vlasy. Jako víc rozdílný ty světy už být nemůžou. Tak, jsme na nádraží. Teď už je tam koupit jízdenku. Tak, já jsem v Mostě, mám tady přestup. Zvolil jsem si právě tuhle trasu, protože část právě z Mostu do Litoměřic po takzvané švestkové dráze. Je to vlastně lokální trať právě z Mostu do Litoměřic, která má hodně zajímavou historii. Například postavená byla v roce 1898. Samozřejmě během válek padla několikrát do rukou Němcům, pak se zase vrátila zpátky do vlastnictví českého. Nicméně, když v 90. letech přišel takový ten rozmach a boom silniční dopravy, tak právě tahle švestková dráha začala postupně přicházet od cestující a začala se stávat trošku zbytečnou. V roce 2007 skončil její provoz definitivně, protože se jevila jako zbytečná, to přes odpor místních obyvatel, kteří tu dráhu stále využívali. Nicméně v roce 2014 získala do správy švestkovou dráhu společnost AŽD Praha, což je vlastně firma, která vyrábí zabezpečovací zařízení pro železnici, a od letošního prosince 2019 zahájila jako dopravce pravidelný denní provoz na téhle lokální dráze, švestková dráha. Měla by to být cesta malebnou krajinkou, krásnou. A ještě jsem tudy vlakem nikdy nejel, zatím to bylo vždycky, tuším, přes Ústí, takže se na tu cestu docela těším. Tohle je moje mamka, jsme v Litoměřicích, tady nezapomenout pejska, Nelinku, naše černý zlato. Já si tady koupím rychle nějaké malé občerstvení, nějakou snídaní. Dobrý, tak oběd, no to je jedno. A jdeme pošefovat nějakou techniku. Pojďme, pejsku.
No ahoj. No ahoj. No pozdrav. Pozdrav do videa. Takže HDMIčko do televize z počítače. Zapojené máme. Google Home Mini je připraven k použití. A už nás čeká jenom vymyslet spárování Apple Watch Series 5 se starším iPhonem. Máme to dnes ale krásný počas. Tak, lehonce neplánovaně, ale přece jenom uděláme si maličký výlet. Tady v Litoměřicích. Jedeme na Radobíl. Nevím, co to je. Vidíš. Takže dámy a pánové, drazí diváci, už víme, co je Radobíl. Radobíl je kopec. A kdo mě znáte, tak víte, že já kopce dvakrát tohle nemusím. Poslední kopec, na který jsem takhle víc vystoupal, tak byla Emma v Ostravě. Takže jdem se podívat na Radobíl, uvidíme, jaký tu bude výhled a jestli to bude stát za to. Jsme pod Radobílem a nejsme úplně nahoře na kopci, nezadýchal jsem se tolik, jako bych mohl, kdybych lestarhal ten krpáneček. Nahoře je pěkná vyhlídka, ale co si budeme povídat, ona je pěkná vyhlídka i tady, jak to vidíte sami na těch záběrech. Je to docela fajnový. Tady máme pískovnu. Za ní, tam vzadu, teče řeka, Labe, samozřejmě Lovosice, jestli dobře na to koukám. Tady to by měla být Mlešovka neboli Milouš. Tak, co je tu ještě takhle v dálce vidět zajímavého? Hasenburg, jo, ten je, tohle je ten Hasenburg, ano. Vzadu teď jsou takhle na přiblíženém vidět ty dvě věžičky, jinak za normální okolností, ne? Můžeme si to přiblížit ještě víc, ale to už bude velice nekvalitní snímek. Ano, výborně. No, vážení diváci, a jak můžete vidět, právě už se nám docela dost stmívá, takže než se stmí úplně dokvatně na mě vidět, tak já se s vámi v tomhle videu rozloučím. Nicméně, na začátku tohle videa jsem vám slíbil, že oznámím nějaký novinky, nějaký změny. A já už jsem o tom mluvil na jednom ze svých livestreamů na Twitchi, konzultoval jsem to tam s váma, a co jste tam byli a koukali. A bavili jsme se o tom, že jsem chtěl sloučit všechny svoje média, které využívám. A to ať už tyhle ty vlogy, streamy, fotky, prostě všechno, co dělám. Pod nějakou jednotnou identitu. Všechny ty identity, respektive všechny ty jména, budou mít jednotný logo s drobnýma maličkýma obměnama, ale se stejným základním motivem. Tady ta drobná grafická změna
přijde už po novém roce. Tvrdě na tom pracuju, aby to bylo za prvý co nejdřív a za druhý co nejkvalitněji. Doufám, že se mi to povede nasadit už do dalšího videa, který uvidíte určitě už brzo po novém roce, protože jak jsem stejně na začátku slíbil, uvidíte pár záběrů z Defestu. To video tentokrát jsem teda nedělal já, ale i tak vyjde na mém kanále, tady uvidíte ho. No nic, nebudu zdržovat, nebudu vás nějak napínat, takže se mějte fanfárově, uvidíme se u dalšího videa. Čus!